Nazdar! Dobře jsi vybrala. To je blbec, ne? Pojďte dál. Se nezoujte, on to pak vytře. Pěkný barák. No? Tak nám to ukažte. Tak prosím. To je? Hopla. A jeden! Naše kuchyň. Lednička, myčka a trtička. To je super, to je super. Děcák. Nazdar, Bruno! Vaše ložnice? Ne, to je pro vás. Na dožití. Splňte si sny o bydlení, ať jsou jakékoliv. S naším hypospořícím kontem to jde. Fiobanka. Pro všechny světské radosti. Chceš umřít smíchy? Klikni na další video. Zavřete mě. Zavřete mě! Chuj.